A já bych teď poprosil režii, aby střihla takový ten křížek nebo hvězdičku, protože vy tomu nebudete věřit, ale venku už se dělají desky pro dospělé. A teď by bylo dobře, kdyby snad děti skutečně vařili tu kávu. Takže tohle to bude Jane Birkin a Serge Gainsbourg. Ta písnička, co vám pustím, se jmenuje Je t'aime, mon ampli. A tady je z desky společnosti Fontana. Je me retiens. Non.